Tento challenge se jmenuje Najdi správné tlačítko a dostaň se domů. Takže zde Aneta, když má jméno, dáme jako Nick můj a dáme Dominik. Takže jdeme na to. Portněte se, já se portnu za váma. Tak. Já se jenom ještě vyvýším nahoru a budu vás takhle jakože pozorovat, takže můžete začít. Je jediné tlačítko, které je správné. Může být kdekoliv, může být na stromě, může být v zemi. A ještě jsem zapomněl, že to dělám přes command block. Aby to neměli tak jakože jednoduchý, anebo i složitý, ono to je už je takhle složitý, tak je to označený v těch, v tom jakoby prostoru, že... to našla. Tady. Špatně, ne to. Ne to. To třeba... Ty torčky, to je vyznačený prostor, kde se nachází to tlačítko. Takže já komentuju i to. Trošku musím vejš, abych je oba viděl. To není ono. A je to docela rozsáhlý. Oh, tady. Tu torčku tam dej zpátky. Můžete hledat i spolu. Ale to by nebylo fair play, že jo? Tak já to zkusím, jako když se hraje fotbal. Sice to nebude moc jakože OP. A jinak tady lítají slepice, který vydávají zvuk. Jako mašina. Abych si to mohl přepnout. Kva. Oni mě vedou. Kdo tě kam vede? Anetko, ale dej v tom vyznačeném prostoru, jak jsou torčky. Já nevím, kde, kam jste se... Jo, tamhle je Dominik. No to jsi nemohl být, tady byla Aneta, ne? Je těžký je sledovat oba na jednou. Nejdřív jsem to měl udělat s jedním. Tak jo, uděláme to jinak? Ne. Jo, teď už to jde. Ne, můžete slyšet. Vlastně. Tamhle toho ptáka, tam toho, tam. Najdi tlačítko a dostaň se domů. Jednoduchý challenge. Já už jsem tam byla. Nevím kam. Musíte si v tom udělat nějaký systém. Já umím to. A už jdu. Ne, to bys prohrál. Jo, tady. Tady určitě. Vítající Čestmír, lítám tam a zpět, jo, vidím vás oba. Když dnes se nevzdalujete, tak jako to ujde. Možná někteří diváci si všimli. Jo, tenhle ten, no. On je železný. To nevadí, ať si tady houkej, to nevá. Hledejte správnou cestu domů, jediné tlačítko ze stovky možná. Tam, kde jsou torčky. A pamatuju si to ještě.
Anetka prochází stromy, jestli nenajde cestu s command blokem. A jinak tam mám přidaný, kdo by se chtěl zeptat do komentáře, tak mu to řeknu předem. Dominik už je moc daleko od vyznačené zóny. Jo. Kde jsou torčky? Pokakal se ten mraveneček. Ví to celá obora. Zavolali k tomu fráju doktora. No, chtěl jsem říct, že tady mám k tomu přidaný addony. Může být skrytý ve stromě, že jo, ten command block. Aha. Může být falešný strom. Jablíčko. No vidíš, už máš bonus. Tak. A je to vidět lépe. Mám zatím dva tlačítka. Ale je to nějaká černá ovce, nebo? Počkej, počkej, počkej. Co to je, ta prasátka? Černý prase, jo. Vacha, útočí. Zabije tě. Tak Dominika si zemře na prase. Prasečí mor. Prasečí... Já ti pomůžu. Já vám ho pomůžu vykyvit. No. Ne, já mám dvě. Kdyby vás to zajímalo, tak můžeme jakože točit, nebo já, že bych točil takovou vedlejší. Kdyby jsem nedotočil ty ostatní zatím, protože není moc času. Hej, už jsem to našel. To je prank, tyhle. Tak co, už jsi doma? Ne. Jdeme to domů. Pojďme to jde domů. Prasátko útočí na to. Na koho? Na ovci, jo. Ovci. Se zákeřím. To funguje. Jo, já vám trošku. Trošku bych mohl pomoct, ale neudělám to. Oh, oh my god, já jsem šla spát. Já už vím, kde to je. Jste. Na to sníče. To nezničíš. Co? Protože to nejde zničit. Na co taky lítá? Nemůžeš. On podvádí lítá. Já nepodvádím, já jsem tohle to vymyslel a je to docela dobrý, myslel jsem, že to... Anetko, ty jsi tam ještě nebyla. Ty jí hodí. Ne, já ji neradím. Ona to prochází trošku systematicky. Kde seš? Já. Seš doma? Kdo já? No. Jo. Proč? Už jsem se tam dostal. A jak? Jsi zabil, skočil do lávy, já. Co? Ha. Zabil mi prase. Jo, jo. Je tam čau. Ty jo, já bych řekl, že jste tak blízko. Může být. Že ani o tom nevíte. To je prča. Spadnu do díry, dobrá, já ti trochu pomůžu. Ne? Tak pojď ven. Anetko, nejdu. Jo. Hele. Tak to máš za to. Nesmí se ubližovat spoluhráčům, ono tož se stře. Tady jsou torčky. Ne, nejsou. Tak proč hledáte mimo vyznačenou zónu? Protože toho jsou tu. Jo, táta si to nepamatuje. Jo. Já vím akorát, že ta zóna je tady. Kde? Tady. Tady všude, kde jsou torče dokola. Takže tady v tom prostoru někde, v tom velikánském, je i to tlačítko domů. A tam do. Zero.
vidíte mě? Nebo je vidějte. Hello. Není to zas tak těžký. A pak ti udám já, Pátro. No, můžeš to zkusit, ale asi se ti to nepodaří. Můžu být na počítači, pak? Ty to udělá. Tak kdo se první dostane? Ano, stromy jsou povolený. Čekat. Kácet. Juhu. Ale, tak co je tam ten command block na domek? Ne? Není? Není, máš smůlu, hledej dál. A pak je Anetka. Teď se mi ztratila. Aneta, kde jsi? Je tady. Asi tu není. Jo, jo. Pojď mám zase tu poučku, dubou. Nervy. Au. Pomoc. Pomoc. Zase spadnu do díry? Jo. A já chybuju. Já teď ani nemůžu pomoct. Můžu ti vlastně pomoct jenom tak lehce. Počkej, myslím, že jsem tu byl. Já už chodím do kolečka. Jo, hnedka chodí do kolečka a všichni chodíte okolo správného. Může být někde. Půlka, zadně. A už vím, co budu dělat. Hele, tohle je podvádění. Mami. Za to tě strestám. Au. Kdo to byl? Teď jsi strestám. Pomoc, pasu za mnou. Neřvi. Nevadí, že za tebou letí prase. Je, to je roztomilý malinký koukaj, vidíš to čuňátko. Anetko, tady je nějaký kombik? Není, vidíš. No, no, vidíš. Tohle ti neublíží. To mi ublíží. To mi ublíží. Hledejte. Už mě neublíží. Protože je malý. To ještě není násilný, není zkažený. Takže naposled, procházejte to systematicky, postupně. Já opět se mamkou. No ne, tam se nemůžeš dívat. To taky podvádíš pak. No třeba je tady pod lávou, ne? Skoč tam. Hraju. Pojď si sednout do křesla. Ale to pod lávou. A jste jak žádné tlačítko není. Mám to! Ale jak to můžeš mít, když to není ono? Dobrá, já to zruším, aby tě to nemáplo. Tak, to je fake. Tak. Co tady utíká? Hledej. Koukej, tady jsou ještě tlačítka. Dobrá, to jsem byla. Jsi zkoušela už, jo? Kam jsi se zmizel? Jo. Jo, tady. Tady už jsem zkoušel. To je těžký. Vypadni. Co? Já nevím, kde jsem. Ale tady. Ty vole, já jsem to našel. Jaj. No, radši pryč, nebo si toho všimnete. Ty kecáš. Nekecám, proč bych měl kecat? Lokomotiva letající. Tam. Tak tady ne. Kde?
Tady. Fame. Táto! Ne, to nevíš? Dobrý. Tak co? Tlačítko. Ne, už ho zbušil. Za to bude potrestán zase. Ještě jedno vejce. Tak. Hledejte. Nehledám. Jau. Takže to asi ukončíme, protože moje děti nejsou schopný. Nech toho. Já nic nedělám. Najít tlačítko, které je tady v tom vyznačeném prostoru. Že? Já jsem říkal... Máš díru. Tak. Nelez tam, Aneta. Nehituj ho. Tak. Tady nám posled, postavte se sem. Tady. Tady se postavte a projděte všechny ty tlačítka takhle dokola. A každý na jinou stranu. Ale jenom v těch torčích. Tak si vzpomeň, kde jsi byla a kde jsi nebyla. Počkej, já to budu naznačit. No, když půjdeš postupně, jak to tlačítko určitě najde. Už mám. Kdybys měla, tak jsi doma. Takže Dominik skončil, ten to vzdal. Anetka ještě hledá, ta je trpělivější. Se blíží ke svému zdárnému cíli. Cože? Já to ještě hraju. Ty už si ne, přestal hrát, ne? Dokonce k tomu máte i cestičku s tlačítek, která já nevím, že vás to nenapadne. Na ve vodě nebude, to mě se tam koupe. Ježíš, to je lol. Netko, musíš taky to tlačítko stisknout, pokud nevíš. Pokud víš, který jsi stiskla, tak je to zase něco jiného. Tady jsem byla. No tak když jsi byla tady, tak to bude někde jinde, ne? Ještě. Sude běhám. Dobrá, já vám přidám ještě torčky. Jo, nepřidám. Dobrá. Nevadí. Nejde mi to. Když natáčím. Počkej, to nejde. Ale dejte. Ty vy jste tak, jo. Kde pak to asi je? Někde tady v tomhle prostoru. To bude, hele, tamhle je. Lokomotiva. Pojď mi to nafunguje, to tlačítko. Anetko, tam už ne. A nebo jo? Proč chodíte na ty stejné místa? Hledám. Dominiku, tam už je to studený. Protože to je vyznačený prostor, ale ty to nebourej, on je to. To není pod torčema. Kdyby tam bylo tlačítko, ne? Najdi správné tlačítko a dostaň se domů. Nevím. No, ale...
Já jsem vás postavil na určitý místo a vy jdete někam na opačný strany. Byli jste u toho 6krát. Takže... Funguje jedno, jediný. Nekouchej mi do monitoru, hraj. Jsi to vzdala? Jo. Jo. Tak jo, takže konec challenge. Dokonce je to tak hodně osvětlený, jako to všechno ostatní. A přitom je to vidět. Tak. Já vás trápit nebudu, pojďte se podívat, kde to tlačítko bylo. A pak v záznamu se můžete podívat. Tak, já se přepnu sem. Tada! Jo. Co děláš? Teď jsi to rozbil, se nedostanete domů. A já to nemůžu opravit. Aha. No, tak to stiskni, Anetko. Konečně, jsem první! Nevyhrál jsi. Nevyhrál jsi. Ani jeden jste nevyhráli, takže já se s váma loučím. Já jsem to viděl, to nefungovalo. A moje děti byly tak velice blízko, že se jim to málem podařilo. Ne. Takže čau. Čau. A jedno teď. Ahoj lidi, já vás vítám dneska u takového... Dominik, dobrý den lidi.